Revoluční ulice je branou do Starého Města. Každodenně jí projede na 15 000 aut. Rekonstrukci potřebuje tramvajová trať i chodníky a proto brzy čeká tuto ulici velká revitalizace. Revoluční ulice je vlastně tepnou městskou, která je velmi nepřívětivá, a to nejenom k chodcům, ale hlavně i k řidičům a k cyklistům. A vlastně by se měla ta ulice malinko jako učesat, rozšířit chodníky, přidat stromořadí, měly by tam vzniknout i nějaké cykloopatření. A ještě by se měl řešit ten prostor před kotvou. To znamená takové to náměstíčko, ta Piaceta, tak i ta by měla projít určitými změnami. Upravit by se měl i prostor zastávek městské hromadné dopravy. Ty by měly být bezpečnější. Přibýt by mělo i přechodů. Dlažba má teď křivou, je tady šíleně křivá přechody, je tady málo přechodů přes silnici. Měla by se tady osadit nějaká zeleně, by to bylo příjemnější, hezčí, na nějaké procházení a tak. Určitě byste mělo myslet na cestující v městské hromadné dopravě, že ty zastávky, které tady jsou, tak jsou celkem úzký a z jedné strany tramvaj, z druhé strany jsou auto, takže to je i nebezpečný. Na první pohled je to ulice, která strašně moc favorizuje auta. To znamená, že chodci jsou tady trochu, bych řekl, jako utlačovaný nebo tak, takže za mě to, co jsou teďka trendy, a podle mě jednoznačně větší prostor pro chodce, pro cyklisty a samozřejmě zeleň, to tady chybí. S kočárkem se tady hrozně těžko chodí, takže já si myslím, že určitě by se měli soustředit hlavně na chodníky. Institut plánování a rozvoje plánuje pokračovat s rekonstrukcí i v dalších navazujících ulicích v takzvaném hradebním korzu. Což je vlastně ulice Na Příkopech návaznosti, potom 28. října Jungmannovo náměstí a ulice Národní, a celé by se to mělo jakoby propojit, sjednotit a zpřístupnit chodcům hlavně, protože dneska máte po cestě spoustu bariér. Z rekonstrukcí Revoluční ulice by se mělo začít na konci roku 2019. Lukáš Kubat, Televize Praha.